Čau lidi, vítejte u nového videjka opět ze Save the Girl a dneska budeme zase na těch levelech pokračovat, takže pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílení, protože mu o tom pomůže na tvorbě a teď už jdeme na videjko, takže let's go, jdeme na levely. Jsme teda v tom opuštěném domě a je tam nějaký ten výzbroj, ok. Kapitán Amerika štít. Yes. Zachránilo to nás, ten štít. Ok, je tam něco slizkýho. Jo, no, fuj. Dáme tam sluníčko a to vysuší. Nice. Zachráněn sluncem. Nebo aka zachráněna. Ok, máme tam skříň. Duch, kámo. Tak, samozřejmě ho vysájem, že jo. To je přece jasný. Vysát ducha. Jako... OK, máme tady Only One Bundle, to nechcem. My jsme sebrali z kapsy nějaký vozejk, kámo. Kde jsme to sebrali, kámo? WTF? OK, strom. Náš směr blokuje, OK. Yes, porazili jsme strom. OK, jedeme dál. Zombíci. O ne. Tak to tlačítko? Ne, kámo! O, kámo. Už to začíná být strategicky. Wait, tady použijeme tu páku, aby jsme porazili ten strom. Jak to, že jsou zombíci na slunku, kámo? Neměli by podle správného uhořet? Tak dupneme na plyn. Yes, kámo. Běžte z mé cesty. Oh, to je velký zombík. Yes, no, to je velký zombík. Oh, yes, jsme velký robot, kámo. Wow. Dáreček a nějaký zas oblečení. Ne, nechám si tady tohle. To mě asi právě teď vyhovuje. Jdeme teda na další level. Jsme v nějakém metru a tam je nějaký zloděj, kámo. Zloděj! Co uděláme? Tak. Kabelku? Už je naštvaný. Banánová slupka. Yes, kámo. Yes. Chytrý gamer CZ. Ok, další level. Nechcu. Okay, co tady se stane? O, zase ten naštvaný pes. Mavatko. Ne! Kámo, jak to? Vždyť jako si normálně zvířata s tím hrajou. Jako proč to nefunguje? Tak tady dáme sloup. A on se vyčůrá. Jo. Kámo. To je fakt jako wow. Ne, ty natřený, kámo. Tak se přeměníme. O ne, to je ten zloděj znova. A pálku. Zůstaň dole. Wow. Začíná to být hustý. Jsme v nějakém obchodě. To je zase ten zloděj, kámo. On nakupuje. Nekrade. Ho prozradíme, kámo. To zhodil. Zastavíme čas? Kámo. To je dobrý.
Tohle? Yes. Kámo. Další dárek. OK, jedeme na koloběžce. Pronásleduje mě. Jsi tohle? Yes, nevidí. Jedeme. On má kamion. Tak. Tohle je, vznášíme se. Tank? Kámo, kde se bral tank? Kámo, kde se bral ten tank? To by mě zajímalo. Tak tohle? Ne, on vlastně může střílet. Kámo. 200 coinů. Co to je? Jo, že smažeme ten tank. What the hell? OK, policajti. Už jedou. OK, na další level jdeme. Tohle je otravný. Zemětřesení, kámo. Přilba. Yes, vždycky mějte přilbu. Někdo tam? Bombu a utíkej. No, OK. I takhle to jde. OK. Všude elektrika. Tak to samozřejmě holínky, že jo? Proč bych tam dával páčidlo? Páčidlo je ze železa. Kámo. Rozbitá váza. Zpátky čas? Yes. A voda. Dát tam zátku. Yes. Prostě chytrý. My jsme s tou plášenkou bychom uklouzli a rozbili bychom si hlavou. Kde už je dárek? Co to je? Kámo, boty. To nepotřebuju. OK, jsme v nějakém výtahu. Ha! Se bojí. Někdo tam je? To byl balónek, kámo. Kdo tam dal ten balónek? Činka. Jsme namakaný, kámo. Jsme namakaný. Wow. Wow. To bylo teda. Když jsme v nějakém parku zase. Dívejte, jak je všechno rozbitý, kámo. To je rozbitý hydrant, tak. Tak. Deštník? Neuklouzni. Ne. Kámo. Co si to myslel? Co si to myslel, kámo? Tak tam dáme popelnicu. Jo, jako na zacpání, kámo. Tak to bych teda netušil. Fuh. Tak to... Ne! Nás odtáhli, kámo. Tím jeřábem. Tak to rozbijem. UFO tam je, kámo, díra. Tak tam dáme krysu. Jo, a skočili jsme to, takže super. Kámo. Ještě pár levelů, ještě tady tento level a můžu ukončit videjko. Co to je za Antarktidu? Moc zima? Tak tam dáme táborák. Ne, kámo, my jsme zmrzli. Ale chili paprička, to nám hoří pusa, kámo. No okej, zkusíme to. What?
krtek. A bum! A bum! Nice. OK, a další velká díra. Tak tam dáme vodu a to zmrzne na led a můžeme přejít. Nice. OK, dámy a pánové. Teď máme zase nějaký dárek, ale samozřejmě tak, jak vždycky to nechcem, protože nechci se dívat na reklamu, to opravdu ne. A já si myslím, že můžeme pokračovat v levelech v příštím videjku. Rozhodně mi zapište do komentářů třeba nějaké rady a rád se vyslechnu. Teď můžeme i místnost dekorovat. Se zatím ne. Tak jo, tak se zatím mějte a čau, čau.